Ahoj, já vás zdravím. Dnes takový rychlej testík. Sendvičák od Ládese. Je tady 9 vrstev oceli. Na středu z každý jedna a z každé strany 4. Je to pěkně vidět na těch vlnkách, ale teďka je ta kudla trošku špinavá. Je to konstrukce na trn, kde trn je průchozí a na moje přání byl udělaný hodně masivní. A vzadu je rozklepaný za studena. To jsem rozklepával já, mně se hrozně líbí totiž, jak jsou tam ty léta vidět. A jsou tady nabouchan, slepen a obroušen kožen kroužky, což mě hodně vyhovuje. Je to příjemný, sympatický do ruky, nikde nic netlačí, je to super. A zimně hřeje. Druhý nůž, který už jsem na předchozích videích testoval, je od Michala Roseckýho. Tenhle ten nůž otrok, okolo kterého je hrozně velký humbuk, že jsem si ho půjčil a dělám s ním takové ty běžné věci, které dělám se všema nožema i se zavírákama. Nějaký mínusy jsem říkal už v minulém díle. Handicap, zraněná ruka tady od té prdelky. Oba dva nože váží plus minus 2-3 gramy stejně, je to 300 gramů, jeden je 297 a druhý 295, jo, fakt jako je to úplně na hraně. Když se podíváte, tak vás to zarazí, protože vidíte, že tohle je slaboučkých nějakých 6 mm nebo 6,5 a tohle to je centiák. A Michal Rosecký dělá to, že jakoby zužuje dozadu, směrem i dopředu míň, ale dozadu víc. Tím pádem přesouvá to vyvážení někam na střed a ještě má pod střenkou odvrtan otvory. Což si já osobně myslím, že na pevnost nože to vliv má, ale ještě jsem neviděl žádný zlomený, takže se to nedá nějak dokázat, je to takový jenom vnitřní. Na rozdíl od Ládese, kde je 2 cm trn na těch 6 mm, který prochází turh, takže je tam materiálu dost, není to nikde přerušen žádnou dírkou. Nikde prostě to není zeslaben, takže tady té pevnosti věřím dost, ale vyvážen jsou zhruba na stejno. Tenhle ten Rosecckýho, když nadzvednu šňůrku, tak je vyvážený na malík. A tenhle ten Ládesák je vyvážený zhruba někde tady. Jo? Trošku padá na prdel díky těmhletěm silným záštitám, spíš kvůli týhletý zadní záštitě. Ale nevadí to, myslel jsem si z začátku, že to bude nějak extra překážet, ale je docela obratný a dobře, že se s ním řeže. Sekání. Sekal jsem si tady nějaký dřevo Roseckým, ale ještě něco vemu, aby se vidělo. Vemu třeba tuhletu, na který jsem si lámal zuby, jsem tady s ní zápasil. Vemu zakousnutí otroka. Směruju. Nevím, co to bude vidět. Já se musím dát tu šňůrku, že ta šňůrka mi tam fakt sere. To překáží slušně. Ale zase pomáhá, že se člověk může posunout tu ruku dál a prvá energie je díky tomu větší. Takový běžný zakousnutí tábornického nože. Tenhle, na tom nemám žádnou šňůrku. Řekl bych, že to je stejný. Ano, totiž člověk by řekl, že tahle čepel půjde méně hluboko díky tomu, že je tlustá, ale zase na druhou stranu musíte brát, že je krátká čepel a prostě logicky tahle ta kombinace, malá váha, krátká čepel, tak logicky to prostě do toho dřeva neleze tak hluboko, jako kdybyste měli sekáč. Kdybyste měli sekáč půlmetrovej, který bude také tlustej a také tlustej, tak je jasný, že tenhle ten půjde hloubš, tenhle se zarazí. Ale u takhle malých nožů je to úplně jedno, jestli je centimetrová čepel nebo ne. Mrkneme se na řezivo. Tomu tady
Mám tady syrovej buk. Tady u toho nože a jsem trošku zklamaný tou ručkou. Čepel se zdá být dobrá, ale ta ručka mi zklamala. Zklamal mi tenhle ten náběh, který vadí fakt jako pohodlnému uchopu. Je tady dost málo místa, buď se tímhletím kloubem mlátím sem do toho náběhu, a nebo mi tohle dře tady dole. Jo? Nutí vás to k tomu jednomu úchopu, který není úplně ideální. Možná, kdyby tyhle ty střenky, kdyby tyhle ty střenky tady byly trošku tenčí, tak by se ten úchop asi zlepšil, ale prostě takhle nic moc. Uběr materiálu docela dobrý. Mohlo by to být lepší, je to takový... No, tady je to úplně o něčem jiném. No tam nevadí ani tak ta tloušťka toho materiálu, jako spíš ten úchop. Ten úchop fakt jako to rozkazí. Ty hrany jdou. A když potom chci... Ty chtěl zabrat víc. No. Moč to tam neleze. Uvidíme, co tady. No, to bude jak na stejno. Zdá se, že ten buk je tvrdý. Ale zdá se, jako kdyby tam nelez ani jeden z nich. Zkusíme něco jiného. Mám tady takovýhle kousek. To zkusíme štípnout. Tady budou ty vlákna lepší, tak se to bude řezat líp. Taky pěkný klouk. Tohle to slušně rozvírá. Jak je velký, clean, tak to slušně rozvírá. Sakra, mi utíká. Tady je znát ten clean, že to opravdu hodně rozevírá, takže v prvních pár vteřinách je ten materiál na ostří, ale potom dál už ho roztahuje ten klín. Takže je možná drobná výhoda toho klínu. Je pěkný matroš. Štipnu si ho na půl a bude to jen tak. Tohle musím vyfotit. Takže houknul jsem je vedle sebe. A jak vidíte, tak tady je výhoda toho silného hřbetu při štípání. Vidíte, že tady u ládesáka se to samo štíplo nějakých 35 cm zhruba, ale u Roseckýho to jde jednou tolik. Takže tady je ten klín znát. Tady je ta výhoda toho klínu jasná.
Můžu, jo? Tak jo. Dobrý. Prdlo to. Krásně to povolilo. Krásný, hladký matroš bukový. Tak jsem to štípal, chtěl jsem zkusit, jak se to bude řezat po letech. Já vždycky ty kamery praštím. Třeba nějakého kameramana. Ha. Sekání. S touhle kudlou už jsem letos nasekal. A nikde nic při sekání nebouchá. Má dobře udělanou ručku. A je to pohodlný, jak řezání, tak štípání, tak sekání. A tahle kudla řeže dobře, seká taky dobře a štípá velice dobře díky tomu, že má silný profil, takže se dřevo pěkně rozjíždí a rychlejš uskakuje než u tenčího kamaráda. Ale prostě ta ručka komfort viděla z rychlíku, opravdu. Mám balavou dodělanou ruku, ajdel rozedranou a jenom díky tomu, že prostě tady ta ručka stojí za vliš prdel. Je to hezký, je to efektní, ale prostě nic moc. Viděl bych to, i by se mi ta kudla líbila, říkám, takhle pocať nemám výtku tady upravit, aby to bylo funkční. Samozřejmě, že pokud s tím bude jenom někdo řezat, tak si takovýhle zranění nespůsobí a bude s tím nožem spokojený. Pokud s tím někdo opravdu bude připravovat nějaký dřívko na táborák, anebo trošku víc dřeva, ale tohle si nemyslím, že je nějak hodně dřeva, tak fakt takhle, jak to je. Možná, že jiný ty ručky budou udělan líp, ale původně jsem se bál tady toho zubatýho a tohohle odskočeného železa. To mi vůbec nevadí, to mi vůbec nepřekáží. Naopak, jako je to sympatický do ruky, líbí se mi to, ale tyhle ty nitky a tenhle ten ocas je pruda číslo 1 a pruda číslo 2 je tenhle ten hajzlík. Tohle vybrání je dobrý, ale prostě malinko ten hajzlík ubrat prostě. O nějaký 2 mm to zkosit a bylo by to OK. Jinak řekl bych, že tyhle ty dvě kudly jsou srovnatelný, štípe se s nima stejně, řeže se s nima stejně. A jak drží ostří, se můžeme podívat, protože tuhle kudlu jsem ještě v obtách trochu na pastě, takže místy holila. Tady už špičky, ještě dá se říct, že holí. Ale adesák holí teda podstatně líp. A jaký to může být jako na ostřením, jo, to není, že by to. Každopádně chci tím říct, že i přes to sekání oba dva nože holí. Což si myslím, že je materiálově zpracovan hodně dobře. Tuhle kudlu mám jeden den, tuhle kudlu mám 2 roky, takže vím, co si od této kudly můžu dovolit. Tady při nějakém dlouhodobém testu by se ukázalo, jestli to drží ostří nebo ne, ale po dnešku já jsem spokojený, drží to ostří slušně. Řezat se s tím dá, sekat se s tím dá a když by si člověk vzal rukavice, tak se ani ručka nemusí nějak extra upravovat. Takže za mě, když tam započtu i tu ručku, a měl bych to ohodnotit od 0 do 10, tak bych řekl, díky té čepeli, která je fakt jako pěkná, tak bych řekl tak 6,5. Což je dobrý, ne?